ambulancí ty pacienty má a musím říct, že se s nima potýká a je v té situaci, že ano, nejjednodušší je prostě něco zakázat a vůbec se tím nezabývat, anebo si teda říct, podíváme se na to, třeba to bude fungovat. A myslím si, že do této situace jsme se dostali tím, že my tady zatím žádnou oficiální smyčku nemáme a v nejbližší době to vypadá, že mít nebudeme. Takže co jsme my se rozhodli otestovat, je systém Android APS, který teda je open source hybrid closed, co to znamená? Je to open source, to znamená veřejný, ten kód je veřejný a každý si ho může stáhnout a sám si postavit tu aplikaci a mít uzavřenou hybridní smyčku. Když si to sestrojíte, tak máte v mobilu uživatelsky celkem přívětivou aplikaci, která přes Bluetooth komunikuje se senzorem a pracuje s daty ze senzoru a přes Bluetooth pracuje s telefonní senzorovou pumpou a řídí dávkování inzulínu. Co se týče jenom zjednodušeně mého lékařského pohledu systému toho fungování, tak ten mobil, ten algoritmus pracuje, takže opravdu předpokládá, že ty hodnoty tak budou heuristicky. To znamená, nezáleží na tom, jestli se to nějak učí nebo neučí. To není umělá inteligence, to je založený na předpokladu, který prostě je a s ním se počítá. Přičemž ten algoritmus zkrátka počítá ten trend, tu projekci glykémie a na základě toho trendu a na základě aktivního inzulínu a na základě aktivních sacharidů upravuje zkrátka inzulinovou dávku tak, aby jsme dosáhli cílové glykémie. Je to úplně jako nejjednodušší algoritmus, který asi může být, jsem si tak přeložila pro sebe. Přičemž samozřejmě to, jak upravuje dávku toho inzulínu, vychází z nastavení toho pacienta. To znamená z toho, jak má nastavenou bazální dávku inzulinosacharidový poměr acetovost na inzulín. Takže v tom určitě musí být rozdíly, protože každý pacient to má nastavený různě a v případě, že máme to základní nastavení úplně špatně, tak ten systém za nás tu kroku nevyřeší. Maximálně může vylepšit ty nějaký největší problémy, ale rozhodně nebudeme mít glykemnější. Tak to jenom, aby jsme si řekli, jak to vlastně pracuje. Pak je asi důležité zmínit, že do té situace jsme se dostali tak, že tady žádná smyčka není a přeci jenom já pracuji jako dětský diabetolog a moje zkušenost je taková, že nejsou motivovanější pacienti než rodiče diabetických dětí. A když vy máte 17-měsíční dítě s cukrovkou a víte, že 18 už budeš mít cukrovku, 15 let nejmín, tak zkrátka uděláte všechno pro to, aby se vám žilo lépe. A samozřejmě můžete to dělat vy. A mám spoustu pacientů na inzulinových perech a jejich děti mají glikovaný hemoglobin 48 a tu slinivku dělá maminka. Ale v podstatě každou noc stává a dvě hodiny a buď dojídá, nebo doposílá bolus. Takže kvalita života těch lidí, musím říct, že není úplně sladná. To znamená, teď řešíme tu situaci, že počet těch uživatelů exponenciálně narůstá a vzhledem k tomu, že to není certifikovaný systém, tak samozřejmě nemáme ty data o té bezpečnosti a to je to, co nás trápí. Já taky nemůžu říct, že to je bezpečný. My to vlastně nevíme, protože tady neexistuje žádná evidence-based studie, která by říkala, je to bezpečný. To není. My, co jsme jediný udělali, byla třídenní studie, kde nám to fungovalo. Nikdo neměl ketoacidózu, nikdo neměl závažnou hypoglykemii, ale ze tří dnů nemůžu dělat závěry, že je to bezpečný. A musím říct, že podle mě toho času neexistuje žádná taková studie, která to říká. To, co jste citoval, byly úryvky z nějakých, nevím, z diskuzí, ale zatím žádná studie jako nic takového úplně netvrdila. A my si to rozhodně takhle jako ani neuzavíráme po tom, co jsme udělali třídenní studii. Na to je potřeba udělat randomizovanou, kontrolovanou, prospektivní studii, ale to nemůžeme udělat bez toho, aniž bychom měli aspoň nějaký základní data. Z toho důvodu jsme oslovili pana profesora Kobyliho, kterýho považuji za celkem experta v tomto okolí, protože on vlastně se zabývá closed-loop technologiemi už několik desítek let a on vlastně vymyslel byt algoritmus a všechny ty další algoritmy a ten vede teda simulátor,
který je podobný tomu, co jste prezentovali. Já úplně nevím, s čím pracuje ta poslední verze. Vaše, ta naše je z roku 2017 a je to ta, která vlastně pracuje se 300 virtuálními pacienty, který vlastně v tom, byste si to mohli představit, tak v tom modelu je vlastně nahrány, nebo jsou sezbírány data těch pacientů, jak jakoby reagují na různé situace a dá se vymodelovat, že ty pacienti mají zkrátka něco jako multidenní scénario, zkrátka, že jedí třikrát, čtyřikrát denně, jak se zvolíte. Těch našich 100 randomizovaných vybraných pacientů jedlo 2 dny za sebou 3 hlavní jídla různé velikosti a sem tam si dali ještě svačinu, sem tam ne. Pak jsme vlastně ještě počítali s tím, že se jim výrazně mění citlivost na inzulín. Ta citlivost se mění plus minus 30%, s tím, že mají rozdílný inzulín sacharidového poměru, že potřebují zkrátka víc inzulínu ráno, míň na oběd. Vzal se v úvahu i Dawn fenomén a různé odchylky CGM měření. Ten algoritmus je taky schválený FDA a používá se vždycky předtím, kdykoliv si vlastně chcete zažádat nebo uvažujete o klinické zkoušce, tak musíte projít tímhle in-silico testováním, abyste vlastně prokázali, jakým způsobem ten systém pracuje a jestli má aspoň nějaký základní známky bezpečnosti. Jak jsem již říkala, pro naše účely bylo randomizovaně dobráno 100 těchto pacientů, který si 2 dny žili na různých konfiguracích toho našeho algoritmu. A co my jsme testovali? Testovali jsme 5 různých konfigurací toho algoritmu, přičemž těch 5 konfigurací se lišilo podle toho, jak agresivní byl ten algoritmus a jak moc s tím algoritmem spolupracoval ten pacient. A když se to tak představíme, tak už tady zaznělo, ale jsou 2 ty algoritmy, jeden je ORF 0, jeden je ORF 1, přičemž ten základní, ten úplně nejjednodušší, pracuje jenom s úpravou vlastně bazální dávky podle aktuálního glykemického trendu a ten druhý, více agresivní, pracuje se supermikrovolusy. To znamená, že vlastně mění tu distribuci toho inzulínu tak, že posílá tomu pacientovi mikrovolusy a pak vlastně potom vypíná na určitou dobu bazální dávku, něco jako superbolus. Ta účinnost na korekci té glykemie je rychlejší, ale zároveň tím, že se vypne ten bazál, tak vlastně to by mělo zabránit následující hypoglykemii. Pak jsme ještě teda testovali to, že ten pacient s tím zkrátka bude spolupracovat a bude si počítat spořádaně bolusy na jídlo pomocí bolusového kalkulátoru. A s tím, že máme i pacienty, kteří toto nedělají, takže ta třetí konfigurace byla, že si zkrátka počítat bude, ale ten odhad bude špatný. Ta čtvrtá konfigurace byla, že jenom něco odhaduje, jestli vlastně něco jíst bude nebo nebude. No a ta pátá verze byla taková, že zkrátka máme totálně spolupracujícího pacienta, protože i ty máme a s algoritmem vůbec nepolupracuje. Všechny 5 konfigurací jsme testovali na různé cílové glykemie, 5, 5,5 a 6,5, což taky dost ovlivnilo ty výsledky. Tak to jsme si už řekli. Já jsem vybrala jenom část těch výsledků, protože těch výstupů nakonec máme velké množství. A tady je jenom vlastně takový zjednodušený záznam, co já jako lékař jsem si z toho vzala, což je vlastně ta křivka, která nám vyšla. To testování neprobíhalo tady u nás, ale v Pádově. Byl tam trošku problém, jak vlastně napojit tu online aplikaci v mobilu na ten simulátor, ale to se povedlo. A jinak se to bylo zodpovědný pan profesor, takže když je doufám, že to udělal dobře, ale kontrolovat ho já určitě nemůžu. Když se podíváme, tak co nám vyšlo, u všech těch 5 algoritmů ty pacienti strávili více než 80% cílovém rozmezí a méně než 2% v rozmezí glykemie 3,9 až 3 a méně než 1% v glykemii potřebné. Co bylo důležité? Bylo důležité, že přece jenom, i když ta hypoglykemie bylo samozřejmě méně, tak byly zaznamenány určité hypoglykemie, a to hlavně postprandiální, po nějakém větším polusu. To znamená, my jsme chtěli optimalizovat, jaká ta konfigurace pro ty pacienty bude nejbezpečnější, protože často se potkáváme s ambulancí s pacienty, kteří zkrátka ty sacharidy nepočítají přesně, anebo posílají ty bolusy úplně jinak. Takže jsme testovali ty dvě nejlepší konfigurace, a to bylo právě to,
Somou bylo, když pacient posílal plný bolus, anebo když pacient si tam něco naťukal, ale pro jistotu ten algoritmus poslal jenom polovinu toho navrhovaného bolusu. A tyhle ty dvě schémata jsme testovali v případě, že ten pacient, což je tradiční situace u všech adolescentů, si vzpomněl na bolus až 15 minut po jídle a srovnávali jsme, jaký bude rozdíl v té konečné glykémii a v cílovém rozmezí a v hypoglykémii, ale rozdíl signifikantní nebyl. A pak jsme ještě simulovali další dva scénáře, a to, když ten pacient zadal pouze 50% sacharidů, než je opravdu snědl, tedy o 50% méně, kde určitě nějaké hypoglykémie byly, ale my jsme se především báli toho, že ten systém je agresivní celkem, že když ta glykémie bude hodně rychle nahoru, tak ta korekce bude vlastně moc přísná a bude mít následně hypoglykémii. Ta hypoglykémie byla minimálně, ale ve všech případech vycházel právě ten poloviční bolus lépe a i to v tom případě, že ten pacient poslal o 50% víc inzulínu, než snědl. Takže jsme došli k závěru, že úplně optimální, nebo ne úplně optimální, ale nejlepší z těch konfigurací je taková, kdy vlastně necháme pracovat ten agresivní algoritmus, ale posíláme vlastně jenom polovinu toho navrženého bolusu, aby ten pacient, když tam zadává různé hostumera, vždycky byl nějaký byl chráněný tím, že když to bude méně, než potřebuje, tak ten systém dorovná. A jestliže tady byla diskuze, jestli se bojíme hypoglykémie, tak ano. A všechny ty studie jsou koncipované tak, že primárně bychom neměli mít žádné hypoglykémie a většina těch systémů je vlastně tak dělaná. No, závěrem můžeme říct, že z našeho testování nám vyšlo, že je to bezpečný. A co bych ještě možná řekla závěrem, že jsme teď publikovali retrospektivní studie, ale zase říkám, to není prospektivní studie, to je retrospektivní, kde jsme se sbírali retrospektivně data od pacientů, kteří to užívali. A v těch nám vyšly v podstatě podobné výsledky jako v tom in silico modelu. Ale určitě je tady bias toho, že ty pacienti jsou motivovaní a sami si to musí sestrojit. A to je vlastně jako ten základní parametr, který eliminuje ty další pacienty. To rozhodně není pro všechny, protože jako všichni nepřijdou, nebudou online, a všechno si to nepostarou, nepospojí. To je jako výrazný filtr těch pacientů, že opravdu nakonec vyjdou jenom ty nejmotivovanější. Takže otázka je, jestli udělat prospektivní studii a podívat se na to, jak to opravdu funguje. No a aby to jenom nebylo, že tomu my děláme reklamu, já tomu určitě reklamu dělat nechci, jenom prezentuju to, s čím budu v ambulanci, tak nejenom my jsme si všimli, že to funguje, a teď vyšla před měsícem moc krásná studie od pana doktora Malmora ze Švýcarska, který porovnával výsledky na dospělých pacientech, my máme tam dětské pacienty, ale ty výsledky byly v podstatě úplně totožné s těma našima. Takže diskuze je, proč nám to vyšlo rozdílně. Já se nemůžu vyjádřit tomu, že je to napsaný v JavaScriptu, já jsem nedávno ani tušila, co to je, takže zapomínám, ale pracuji jenom jako klinický doktor a protože to na klinice potkávám, tak proto se tím zabývám. A na závěr bych chtěla poděkovat celému našemu mezinárodnímu konzorciu, které se tím projektem zabývá a s námi spolupracuje. A vám moc děkuji za pozornost. Děkuji za českou prezentaci a můžeme tomu rovnou diskutovat. Takže předtím se přihlásil pan docent a děkuji za slovo. Já bych rád řekl, že nám to vyšlo stejně. Já jsem si to rychle zkontroloval, protože my jsme ten tým Andivers používali taky, ale v rámci času jsme ho vyhodili, protože to je starší verze. A to, co je výsledky, který vám tam ještě nám vyšly taky. Akorát mi nám vyšlo, to bylo to silný, že ty jednodušší algoritmy fungují líp, protože třeba ten PIV navrhl 17. století Christian Eichertz. No, čili to je fakt stará jednoduchá věc. No, čili jako výsledky máme stejný, ale my říkáme jednodušší algoritmus, se dá nastavit tak, aby dával lepší výsledky než to úplná APS. Pak by teda fakt bylo se tím, že to je bezpečný. A to se nechci opakovat. Jinak bych nám přednášel, děkuji. Já si myslím, že jenom kdyby to skončilo tak, že to donutí ty firmy si všimnout toho, že i my v České republice bychom potřebovali nějaký kroslov, tak nám to za to stálo. Tak ty otázky, jestli byste neměli navodovat prostě do těch Androidů, jako ten jednoduchý algoritmus a vyzkoušet, jestli nebude fungovat ještě líp. No.
Tak jestli to mám dobře načtený, tak nejpokročilejší je ten predictive control. No, OpenAP jako těch komerčních a já úplně nevím. Já jsem se ten některý z těch, o kterých mluvil pan docel koupný, že? Určitě. A LGS je přece jenom zastavení přímízký, ne? Nebo co je? No. Ale jako v tom testu, který jsme udělali, dosáhlo lepších místek, i na tom týmám víme. Protože když jako porovnáme klinický data, které srovnávali, a já jsem teda srovnávala low flow proces, já jsem srovnávala predictive flow, tak by to fungovalo, to vycházelo jako klinicky lepší. A nevím, v čem je teda... No, protože když jsem to srovnávala, tak mě vlastně vyšlo to se zpět té starší studii, ale tam byl problém, že ty lidi byli vlastně pak jako by určitou dobu vypnutý a až moc byl dlouho, jo? To znamená, já nakonec jsem došla k tomu, že aby mi to fungovalo, tak jsem tu hladinu toho vypnutí musela dát co nejmenší, aby mi následně nešli do hyperglykemie. Takže oni stejně měli nějakou hypoglykemii, protože jinak by se zapínali a už by měli glykemii 10. Za to vlastně ten insulin, co jim chyběl, jim ten ORF1 zpátky vrátil. A tím pádem nakonec ta průměrná glykemie byla lepší, aniž bychom měli víc času hypoglykemii. Takže to je můj lékařský příklad toho, když by to mohlo fungovat. Tak jestli můžu poprosit dát dalšího řečníka do mikrofonu, ještě chvíli. Já mám úplně jednu otázku. To in silico mě vytváří představu, že to ve zkoumavce. Tak se chci zeptat, jestli toho umělého pacienta představuje zkoumavka, ve který měníte koncentraci glukózy, anebo jestli je to nějaký software. Je to software, který vlastně, jakoby, jestli jsem to já zase dobře pochopila, vychází ze všech sebíraných dat, a kde vlastně se počítačově zpracovalo, jak ty různý pacienti reagují na různé situace a pak dokáže na základě tohoto simulovat. Měl jednu zase jeden návrh, jestli by to mohlo provědět, ale mohlo by být krásné ty studie vlastně obrátit a provést na těch konkurenčních modelech, jak by to vyšlo. Jestli je to tedy, protože ten rozpor je strašně zajímavý, jestli je to dáno tedy tím jít trošku jiným použitým modelem, jestli jako nebo ne. My máme univerzitní jako verzi a tady to je jenom, jestli to dobře... Tak, ale to je prostě to, co se dá, jestli to... My nemáme rozpor, že se správně jenom říkáme, že lidi se správně zvolí. Přičemž to LGS je učiček další a před 18. století je to ale já musím říct, že ten in silico modeling je podle mě jako téměř totožný, protože to, co jste použili, tak to se dá koupit. My jsme si teda to taky zaplatili, ale je to na univerzitní bázi. Zajímavá diskrepance, tak se možná zeptám hloupě, ale to in silico modelování umožňuje dlouhou dobu v podstatě modelování těch pacientů, proč jenom 2 dny? Vyšlo by to jinak, kdyby to byly dny, měsíce, nebo ne? By to vyšlo jinak, ale všechno se plánovalo tak, aby to bylo v našich časových možnostech a hlavně finančních, já musím říct. Já si myslím, že řešení je opravdu jako podobné, teda jak to jde v tomhle in silico prostředí, tak ty algoritmy a třeba za 117. prostředí do 17. století jde jako nejlíp, že jo? Určitě to může být podnět na další studii. Tak já moc děkuju. Já moc děkuju za zajímavou diskuzi, která byla srozumitelná. A děkuji a poprosím Šoupala, aby řekl uzavřený okruh, současný stav a budoucnost. Budoucnosti a proč vlastně my chceme, aby jsme měli k dispozici u našich pacientů uzavřený okruh. Vy víte, že ten vývoj systému pro automatické dávkování inzulínu probíhal poměrně dlouhou dobu a že první pokusy byly učiněny ještě v dobách, kdy se dělaly černobílé fotografie. A že jsme se dostali postupně někam sem k 670, kterou dneska používají ve Spojených státech
Bohužel my nemáme to samé štěstí, aby jsme ji používali v České republice. Víte, že začínáme používat Bazel IQ a v dohledné době snad dostane CE značku, v Evropě tedy Control IQ a eventuálně 780 od Medtronicu. Takže my vlastně zřejmě přeskočíme v České republice tenhle ten článek té 670 a budeme ještě na pokročilejší algoritmus. Položme si nejprve úplně základní otázku, proč vlastně chceme mít uzavřený okruh vedle těch parametrů, kompenzace a tak dále. Tak my si musíme uvědomit, že pokud používáme používáme pumpy bez automatických funkcí, tak vlastně při stoupající konkurenci na poli různých bazálních inzulínů nebo i adjuvantní terapie SGLT inhibitorů, tak u pacientů s diabetem prvního typu při tom běžném systému senzor a pumpa nedostáváme o mnoho lepší výsledky, než je tomu u pacientů na pumpách ze senzory. To je první bod. Druhý bod, který už více souvisí s tou uzavřenou smyčkou, je, že my máme u pacientů velmi často vysokou variabilitu glykémií mezi jednotlivými dny. Je to takové to typické, co řekne pacient, pane doktore, já jsem nic nezměnil a na dnešek jsem měl hypoglykémii, zatímco ty dny předtím jsem měl samé hyperglykémii. Čili nerozumí tomu pacient, nerozumí tomu v tu chvíli většinou ani ten lékař. Takže když se podíváme na variabilitu potřeby inzulínu pacientů s diabetem prvního typu v průběhu 3 měsíců používání uzavřené smyčky, tak zjistíme, že ta variabilita v potřebě inzulínu během noci zejména je mnohdy extrémní. A proto potřebujeme, aby ta bazální dávka se v reakci na tyto extrémy měnila. Zároveň víme z té klinické praxe, těžko říct, jak je to v in silico modelech, ale téměř jistě víme, že pokud se aktivují současné funkce, které mají zabránit hypoglykémii, nebo se vypne pumpa už hypoglykémii, takže pak máme ty reboundy a že máme hyperglykémii z toho u citlivých pacientů i u méně citlivých pacientů. Tohle teda byla studie, která to ukazovala, a takhle to vypadá v té klinické praxi. Aktivace funkce a následná hyperglykémie. Samozřejmě, že ne vždy, ale ten problém tady na tom skutečně je. Ukážeme si, jak by měl vypadat vývoj algoritmu pro uzavřený okruh velmi v kostce. Začíná to těmi in silico studiemi, pak se jde na studie u hospitalizovaných pacientů obvykle, pak jsou studie na různých diatáborech a rekondicích, pak jsou uzavřené okruhy zapínány na noc v domácím prostředí a pak jdeme na ten pátý bod, kdy ta smyčka se dává ve studiích pro dobu třeba celé dne na několik měsíců, to si také ukáže. Tady dole ještě pod tou šipkou by měl jít ruku v ruce vývoj různých rádců pro podávání pomůcků, protože ty systémy v současné době jsou hybridními uzavřenými okruhy, byť se jistě k tomu plně uzavřenému okruhu blížíme mílovými okruhy, pokud už není vyvinut. V minulých letech se objevilo velké množství různých klinických studií, různých algoritmů, které ve své podstatě pracují na podobných principech, a proto se udělala metaanalýza z těchto studií. A jak můžete vidět tady, tak nikoliv překvapivě pro nás, timing range se zvýšil. V té metaanalýze to bylo zhruba o 2,5 hodiny v porovnání se senzorem a pumpou, čili to je samozřejmě signifikantní záležitost, je to 10% v podstatě z toho dne, čili nepochybně je velká šance, že by se takovéto věci projevily v komplikacích. Hypoglykémie se také snížila v průměru o 25 až 35 minut podle toho, jakou studii bychom vzali v potaz. No a teď se dostáváme k tomu, co už je, řekněme, dostupné v uvozovkách, protože zatím to nemáme k dispozici pro naše pacienty v České republice. Začneme tou 670 a ukážeme si studii z roku 2017, která byla provedena na 90 dospělých a 30 adolescentech s diabetem prvního typu.
kdy ty pacienti měli nejprve 2 týdny manuální moč, to znamená úplně běžné nastavení inzulinové pumpy a CGM, a pak po dvou, 3 měsíců používali automot, to znamená zapasení smyčka. Když se tady na to podíváte, tak vidíte teda jednak zlepšení té průměrné glykémie, to jsou tyhle ty grafy, které jsou tak poměrně vždycky prezentovány. Time in range se zvýšil, ne o tolik, o 5%, snížila se glykemická variabilita, snížil se glykovaný hemoglobin, snížil se čas strávený hypoglykémii a proběhlo to bez nějakých extempore, to znamená bez závažné hypoglykémii a bez diabetických ketoacidóz. Problém té 670 je její taková neúplně přívětivá stránka věci směrem těm uživatelům. Celé je to o boji o ten automód. Jinak k tomu automódu, jasně, je zřejmé, že algoritmus nastavuje bazální dávku. Co se nastavuje v té pumpě, je pouze inzulino-sacharidový poměr a pacient musí zadávat sacharidy. Aktivace toho automód trvá poměrně dlouho, 48 hodin, titruje se k cílové glykémii 6,7 a korekční bolus můžou dát i pacienti až při glykémii větší než 8,3. Čili celé je to vyzajováno hodně na bezpečnost. A hlavní problém je skutečně udržet se v tom automodu. Když se podíváte na tu studii, tak vlastně s přibývajícími dny, kdy ty pacienti používali tuto pumpu, tak klesalo procento, které strávili ty pacienti v automobilu. A k tomu, aby oni dosáhli timing range okolo 70, tak potřebují být zapnutí zhruba 75% na tom automobilu. Musí kalibrovat, pokud to nečiní, tak je to problém. Pokud zapomenou na puls, je to problém a pumpa je vyhodí z toho automatického módu. Proto je to do jisté míry, zdá se, i takový slepý krok, který bude překonán tou novější generací. Pojďme k tandemce s G6, respektive ke kontrol IQ. Čili jenom pro úplnost zopakuji, že tuto pumpu může pacient využívat jako senzor augmented pump, to znamená bez automatických funkcí. Od září tohoto roku s predictive low glucose managementem, tomu se říká funkce basal IQ, o tom jsme dost podrobně mluvili ve čtvrtek, a v dohledné době snad bude k dispozici control IQ, čili hybridní uzavřený okruh. A o tom teďka budu povídat. Ten hybridní okruh je sice stále hybridní, ale už dokáže dát automatické korekční bolusy. Třeba 60% z toho, co by normálně ten systém odhadnul, čili je to trochu ve shodě s tím, co říkala Lenka Petružilková u OpenAPS. Čili při glykémii nad 8,9,